Rok 2016 se pomalu blíží do svého závěru a dnes vám nabídneme poslední magazín s tímto letopočtem, který bude obsahovat zajímavosti, události a akce z našeho města. Vítám vás u televizních obrazovek. Na úvod stručný přehled dnešní nabídky. Představíme slepeckého psa, kterého můžete potkat v Kopřivnici. Podíváme se na jednání pracovní skupiny Seniori a na nedělní setkání v parku u Galerie Galaxie. Následují aktuality z kabelové televize a novinky z radnice, včetně sestřihu z posledního zasedání zastupitelů. V kulturním bloku přiblížíme dvě nové výstavy a zahájíme sérii vánočních koncertů. Sportovní část kromě ligových výsledků nabídne GPD Rally Cup, velkou cenu vzpírání, tatrováckou brusli a kopřivnickou laťku. Tečkou za posledním letošním magazínem bude kalendárium, kde přiblížíme 4 výročí. Tolik stručný souhrn dnešních reportáží a teď už pokračují zprávy z města. Bílá hůl, asistent nebo vodící pes. To jsou možnosti, jak se nevidomý člověk může pohybovat v terénu. V Kopřivnici už máme dva vodící psy. Od 7. prosince můžete v centru města potkat paní Ladislavu, která teď díky Sany může chodit do práce. Celý týden společně s cvičitelem trénovali pohyb po obvyklých trasách. Je to přesně 100 let, kdy byli v Německu vycvičeni první vodící psi pro vojáky, kteří přišli ve válce o zrak. Jaké to je mít k ruce čtyřnohého asistenta, o tom ví své nevidomý Petr Vyščor. První vodící pes, který se v Kopřivnici zabydlel, je hnědý labrador Kabo, který Petra provází již 8 let. Opravdu ten Kabík pro mě šílenou pomoci. On mi vyvede mě, když jsou díry v chodnicích. Nejhorší úsek, který tady je, tak je od úřadu k muzeum směrem. Tam je to prostě problémové chodit i pro normální lidi někdy a hlavně v zimě. A ten pes opravdu to obchází ty díry, najde přechod, najde semafor. Takže já bych bez psa prostě do práce nedošel. O vodícího psa požádala před časem Ladislava Soukupová z Kopřivnice a vybrala si k výcviku svého vodícího psa stejnou školu jako masér Petr. Brněnskou školu Milana Dvořáka pro výcvik asistenčních a vodících psů. Věděl jsem, do jakého prostředí ten pes jde, v jakém prostředí bude pracovat, takže všechny takové ty speciální věci, co tady jsou, s kterými se ten pejsek může potkat, ty zvláštnosti na trasách, tak už jsem věděl, co ho tady čeká. Trenér Dvořák trénuje psi již 23 let a vycvičil už 350 psích asistentů, kteří pracují v nejrůznějších zemích Evropy. Psa vybírá a cvičí klientovi na míru k jeho konkrétním potřebám. Tím impulzem bylo to, že se mi zhoršilo vidění a byla jsem si nejistá a jsem zjistila, že ten pejsek je ohromný pomocník a že nám vlastně pomáhá chodit ven a vůbec, že se nemusíme bát někam jít. Výcvik pejska trvá 2 roky a stojí přibližně 200 tisíc korun. Čtyřnohým asistentem se nejčastěji stávají retrievři, a to pro svou přizpůsobivost a přátelskou povahu. V krátké době si musí zvyknout na 3 pány, na původního majitele, trenéra a klienta. Ono je to už od malička, od toho narození toho štěněte, kdy je to štěně 8 týdnů s výpcí mámy a pak jde do pečovatelské rodiny, kde se učí žít s lidma. To znamená, aby v tom bytě neničil věci, aby se tam nevenčil, aby nespal z posteli, nebral sídlo ze stolu. Když nám ho v roce toho pejska budou dávat do výcviku, aby z něho byl slušně vychovaný pes. Vodící pes nahrazuje nevidomým oči, dovede je tam, kam potřebují. Pes se musí naučit zhruba 40. Jenom tak namátkou je převádění tou nejkratší a nejbezpečnější cestou přes vozovku, vyhledání dveří, vyhledání schodů, jízda na eskalátoru. Nejsložitější cvik jsou výškové překážky, kdy ten pes tam úplně v pohodě projde, ale ten člověk by se mohl zranit třeba olšenářskou trubku do hlavy nebo trámy přesahující korbu nákladního auta. Tohle se ten pes všechno taky musí řešit. V místech, kde pracují vodící psi, by se i občané měli naučit základní desatero pro kontakt s nevidomým člověkem, kterého vede pes. Na psa se nevolá, nekrmí se, nehladí se a dává se mu přednost. Je nutné respektovat fakt, že nevidomý s vodícím psem má přístup do všech obchodů, restaurací, škol, úřadů a všech zdravotnických, kulturních a sportovních zařízení. To u nás mnozí ještě asi nevědí. Když paní Soukupová se Sany zamířila do cukrárny, byl pes vykázán.
Případ musela dokonce řešit městská policie. No, byla jsem z toho docela nemile překvapená, hlavně tím neurvalým chováním těch majitelů. Půjde to k přestupkové komisi a vzhledem k tomu, že nevím, jak se budou k tomu stavět, ty, co nás vyhodili, tak pokud to nepomůže, tak to půjde k ombudsmanovi. Pokud nás někdo takhle vykáže, tak už to hraničí s diskriminací a je to diskriminace. Tak proto bychom rádi oslovili veřejnost tady v městě Kopřivnice, aby vůči nám byli trochu tolerantní, aby jsme to nemuseli se dožadovat podle zákona, ale normálně z obyčejné lidskosti k nám. Informace o bytech zvláštního určení a domovech pro seniory v Kopřivnici a okolí získali lidé, kteří zavítali na veřejné jednání pracovní skupiny Seniori ve středu 7. prosince v 10. patře radnice. Téma přilákalo 30 seniorů. V úvodu pracovnice odboru sociálních věcí a zdravotnictví přiblížili rozdíly mezi byty v domech pro seniory s pečovatelskou službou a odlehčovací službou. Právě byty s pečovatelskou službou jsou byty zvláštního určení, které jsou klasickými nájemními byty s nájemní smlouvou, tak jako v jiných městských domech. Takovýchto bytů má město 125 na ulici České a Masarykově náměstí. Jejich nájemníci mohou využívat terénní sociální služby stejně jako další lidé žijící v našem městě. Přítomní se také dozvěděli o podávání žádostí, kterých radnice ročně eviduje v průměru do 40, s tím, že se daří uspokojit v průměru 18 žadatelů. V diskuzi se lidé dozvěděli o dalších poskytovaných službách a poplatcích. V závěru žádné připomínky ani návrhy na změnu systému nebyly od přítomných lidí vzneseny. Škoda jen, že na setkání nebyli přítomni ti, kteří toto téma iniciovali. Ve čtvrtek 15. prosince byla otevřena schránka s historickými dokumenty z Vlčovického kostela za přítomnosti zástupců města a archiváře zemského archivu v Opavě Karla Chobota. Schránka obsahovala 27 mincí, jak z barokní doby, tak z počátku 20. století a dvě listiny. Jedna z roku 1902 a druhá z roku 1936. Podrobnější reportáž o dokumentech a opravě kostela nabídneme v jednom z příštích magazínů. Připravovaná revitalizace centra města se opět odsunula. Rada města na svém 53. zasedání 21. listopadu zrušila výběrové řízení na výběr dodavatele projektové dokumentace. Na revitalizaci centra města Kopřivnice důvodem byla cena jediného návrhu. A to nabídka architektonického studia Kamila Mrvy, které centrum řešilo pásmovým způsobem. Totiž původní stará Kopřivnice byla jen malou vesnicí v pásu kolem potoka. Rychlým vývojem se z malé vesnice stalo město s funkcemi rozdělenými do pásů. Současný stav tedy lze označit jako pásmové město. Tento princip říšky byl přenesen z velkého měřítka celého města do menšího měřítka samotného centra. Rada města 29. listopadu schválila rozsah zadávacích podmínek pro zjednodušené podlimitní řízení revitalizace centra města Kopřivnice 2. Celé předvánoční období můžete prostřednictvím vánočního stromu plnit vánoční přání dětem, o které pečuje mobilní hospic Strom života v Novém Jičíně. Má ve své psychoterapeutické péči 37 dětí, kterým odešel v letošním roce nejbližší člen rodiny. Děti nakreslili nebo napsali, co si přejí od Ježíška. Vánoční strom najdete v obchodním centru Tesco. Z přání si můžete vybrat to vašemu srdci nejbližší a pořídit dárek, o který si dítě napsalo Ježíškovi. Po dvou týdnech už je pod stromečkem v Kopřivnici téměř 30 dárků. Do Lubiny přijel propagační Odysbus. Naučný dopravní prostředek, který zábavně propaguje hromadnou dopravu, má za cíl zvýšit atraktivitu a popularitu veřejné dopravy. Představuje výhody a možnosti cestování veřejnou dopravou a její ekologický přínos. Promítací obrazovka, zásuvky a pohodlná křesla. Takový luxus si užili i žáci Lubinské základní školy v úterý 13. prosince. Výuka v tento den pro žáky 3. až 5. tříd probíhala přímo v Odysbusu. Děti se podívaly na film o městské hromadné dopravě v Ostravě, byl pro ně připraven malý testík a za správné odpovědi dostali různé dárky.
Tradiční tříkrálová sbírka proběhne v našem městě a místních částech od 1. do 5. ledna. U nás ji zajišťuje Charita Kopřivnice. Její koledníci se prokážou platnou průkazkou a budou mít zapečetěné kasičky. Peněžité dary, které lidé do sbírky věnují, budou použity k podpoře zdravotních a sociálních projektů v našem městě a okolí. Registrace do soutěže Lady Business Moravskoslezského kraje byla spuštěna. Od začátku prosince mohou podnikatelky Moravskoslezského kraje podávat přihlášky do této soutěže. Cílem je podpora podnikavosti a zviditelnění žen podnikatelek Moravskoslezského kraje. Soutěž pořádá kraj a agentura pro regionální rozvoj. Má za cíl inspirovat ženy k tomu, aby se nebály jít do rizika podnikání. Obor podnikání je libovolný, trvalé bydliště i sídlo firmy musí být v Moravskoslezském kraji. Více se dozvíte na www.ladybusiness.cz. Galerie Galaxie uspořádala v neděli 11. prosince setkání s názvem Propojování nás baví. Podvečer plný překvapení v Kopřivnickém městském parku měl za cíl podpořit přeměnu objektu číslo 107 v jedinečný výstavní prostor pro umělce čistého srdce. V neděli v podvečer se park rozzářil desítkami světýlek, které ozařovaly cestu k bývalému depozitáři muzea Tatra. Za dobu, co se podařilo odvrátit jeho demolici, prošel objekt bývalé konírny významnou proměnou. Z původně nevzhledného objektu se již nyní klube zajímavý domek, který nově doplnil přístupový chodník a pódium. Depozitář ukrývá výstavní prostor pro umělce čistého srdce Galerii Galaxie. V budoucnu by tady měla být ještě kavárna. Zatím vším se skrývá společenství Purpura a neunavný nadšenec a propagátor Magdalena Holubová. Díky jejímu nadšení, skupině přátel, veřejné sbírce a sponzorským darům se podařilo jak pokročit ve stavebních úpravách, tak zorganizovat další setkání se svíčkami s názvem Propojujeme se. Čtvrtý ročník netradiční osvětové akce Lucie Světlo propojil hudební program, videoprojekci a výtvarnou expozici s originálními kresbami autistky Lucie Šešulkové. Zpěvačka Lenka Hrůzová svým mimořádným sametovým hlasem zaspívala všem lidem dobrého srdce. Zaspívat si ostatně mohli všichni, kteří dosáhli na mikrofon. Závěr setkání vyplnil křest Alba Single Doom všestranného umělce Marka Gabriela Hrušky, který je hlavním grafickým designérem vznikající galerie. Originálně připravená výstava v Lašském muzeu připomíná 70. výročí postavení mohyly na Ivančeně v Beskydech. Návštěvníky vítá listím vyslaná cesta k symbolické miniaturní mohyle. Slavnostní vernisáž otevřela výstavu pro veřejnost ve čtvrtek 8. prosince. Základy mohyly byly pod Lysou horou položeny na podzim roku 1946 a dodnes je jejím hlavním smyslem připomínat smrt 5 skautů, kteří byli na samém konci války popraveni nacisty. Mohyla, složená z 10 000 kamenů, které na Ivančenu dobrovolně přinášely celé generace skautů, trampů i turistů, se začala sesouvat a rozpadat se. Rekonstrukce byla letos úspěšně dokončena a mohyla byla přetvořena na kaskádovité terasy. Vypadá jinak, ale stále zůstává symbolem boje za svobodu a odporu proti totalitním režimům. A myslím si, že se v průběhu té rekonstrukce nebo celého toho 3- až 4-letého projektu podařilo většině lidí vysvětlit, že rekonstrukce byla nevyhnutelná a že i nakonec ta zvolená forma je přijatelná pro většinu skautského, trampského a dalšího národa. Název expozice je výstižný, Ivančena a zkušenost totality. Neklade si za cíl vyprávět příběh pietního místa, pokouší se zachytit jeho genezi. Návštěvníci se mohou seznámit s osudy několika skautských osobností, do jejich života vstoupil jeden z totalitních režimů, i s dokumentací letošní rekonstrukce. Několik dobových i současných fotografií nabízí srovnání minulosti s přítomností. Své místo má i dokumentace výšlapu na Ivančenu. Jedno nám ukazuje vývoj mohyly za těch 70 let na fotografiích, na kterých můžeme vidět vývoj, jak se ta stavba vyvíjela, i to prostředí té Ivančeny, pokácený les, holý kopec,
skauti, turisti, trampy a tak dál. A jedna stěna, protože Ivančina je i takový, řekl bych, umělecký fenomén, s kterým je spojeta spousta pamětních lístků, kartiček, nášivek a dalších možných věcí, tak to tam Pavel Dvořák tak jako nainstaloval ukázku toho, co všechno je spjato s Mohylou. Pak tady za náma je vlastně vidět část těch architektonických návrhů, protože před rekonstrukcí Mohyly byla vyhlášena architektonická soutěž, do které se přihlásilo, myslím si, že 9 účastníků. A můžeme vidět vlastně ten výsledný návrh a pak některé další, aby lidé měli představu, co navrhoval třeba někdo jiný a mohli si sami rozhodnout, proč zvítězil ten konkrétní návrh. A třetí částí je vlastně výstava, která má takový podtext Zkušenost totality a ukazuje na příbězích 4 skautů a Mohyly na Ivančeně určitá dilemata, kterými si Junák jako takový musel v dějinách projít. K 70. výročí vyšla publikace Ivančina, kamenné svědectví, hrdinství a odvahy, kterou vydalo Muzeum Těšínska. A dále je aktuálně v tisku velká obrazová publikace Ivančina, kterou vydává Krajská rada Junáka Moravskoslezského kraje. Podtext té knihy je 70 let ve vzpomínkách a obrazech. Takže jsou tam opravdu, je tam více než 500 fotek, obrázků, vzpomínky z kronik, z cancáků, novinové články, životopisy osob spjatých s Ivančenou a je i zasazena do určitého dobového kontextu, aby třeba mladším čtenářům bylo vysvětleno, co byla STB, co bylo gestapo, pionýrská organizace a podobně. K výstavě muzeum připravilo i speciální programy pro školáky, které dětem přiblíží ojedinělý památník, jaký nemá v České republice obdoby a zároveň pomůže pochopit, jak se postupem času z Mohyly stal symbol svobody. Historie Mohyly na Ivančeně kopíruje historii československého skautingu, který odráží historii celého Československa. Když bylo špatně, byl skauting zakázán, pak zase obnoven, pak zase zakázán a podle toho to jde vypozorovat i v historii Mohyly. S novou výstavou těsně před Vánoci přichází i Muzeum fojtství. Tentokrát v galerii od 8. prosince našel prostor komiks, inspirovaný naším slavným atletem Emilem Zátopkem. Příběh legendárního běžce Emila Zátopka přenesli do komiksové podoby spisovatel Jan Novák a kreslíř a ilustrátor Jaromír Švejdík, alias Jaromír 99. Kniha nazvaná Zátopek s podtitulem Jeho mota, když nemůžeš, tak přidej, vyšla v dubnu a provází putovní výstava tisků z tohoto díla. Hlavním motivem komiksu je událost ze Zátopkova života, kdy se v době nejtužšího komunistického temna v roce 1952 postavil nekompromisně za svého kolegu Stanislava Jungwirta a prosadil, aby mohl odjet na olympiádu do Helsinek. Komiksový debutant Novák se zde neztratil a dokázal vcelku věrně nastínit povahu Zátopka. Jaromír 99 se drží svého stylu a díky tomu čtenář vnímá sportovní příběh Emila Zátopka intenzivně a barvitě. Největší úspěchy Emila Zátopka a jeho seznámení s celoživotní láskou Danou můžete znovu prožít prostřednictvím velkoformátových tisků z tohoto díla. Expozice budou k vidění v Muzeu fojtství až do 26. února příštího roku. Pěvecké sdružení Kopřivnice zahájilo sérii vánočních koncertů. Ve spolupráci s pěveckým souborem Gaudium z první základní umělecké školy Miss Music a osvětovou besedou mniší pozvalo diváky na první koncert v neděli 11. prosince do kulturního domu v Mniší. Už 31 vánočních koncertů má na kontě pěvecké sdružení Kopřivnice. Zahajovací koncert v Mniší měl příjemnou atmosféru. Pozorné publikum si vyslechlo 22 skladeb s vánoční tematikou v nejširším skladatelském spektru. Písně české lidové, lašské koledy, klasiku, vlastní tvorbu i světové melodie a ukolébavky. Za dirigentským pultíkem se střídali Eva Pajdlová, Věda Michálková a Pavel Altrichter. Na solových partech se představili Michaela Kilhofová, Marie Melnarová a Mořic Jurečka. Pěvecké sdružení Kopřivnice je členem Unie českých pěveckých sborů a letos má na kontě již 10 celovečerních koncertů, především v Kopřivnici a okolí. Do konce roku je můžete slyšet ještě dvakrát. S vánočním koncertem se představí 28. prosince v 16 hodin ve Frenštátě v kostele svatého Jana Křtitele a závěrečné vystoupení si můžete vychutnat v Kopřivnici v kostele svatého Bartoloměje ve středu 28. prosince v 19 hodin. Červená vánoční hvězda je mnoho let tradiční ozdobou adventního období. V tvůrčí dílně v knihovně si mohli děti vyrobit vánoční hvězdy, které neuschnou ani neopadají.
Spojení poinsettie s Vánocemi má prý původ v Mexiku v 16. století. Podle pověsti byla jedna dívka příliš chudá na to, aby mohla Ježíšovi dát dárek na oslavu jeho narození. Příběh vypráví, že dítěti anděl poradil natrhat obyčejný plevel z okraje cesty a položit ho před oltář. Z plevele vyrašily karmínové květy, z kterých se staly krásné poinsettie. V úterý 13. prosince se v knihovně vyráběly vánoční hvězdy papírové, které doma poslouží a zaručeně neopadají. Přibližně 20 kutilů vyrábělo hvězdy. Děti i maminky si mohly vybrat kytičky o různém stupni obtížnosti. Ku podivu zvládly i ty nejtěžší. Stačilo pečlivě stříhat, lepit a omotávat. Vánoční hvězda už nemusí být kytičkou na jedno použití. Vaše papírová z knihovny po svácích neuvadne, nemusíte ji vyhazovat, stačí schovat k vánočním ozdobám a za roky zas můžete použít jako zajímavou dekoraci. Zhruba 30 závodníků se 4. prosince sešla na startu posledního dílu letošní GPD Rally Cupu. V absolutní klasifikaci se stal vítězem Roman Odložilík. Jaroslav Podešva bodoval v produkčních vozech a René Dohnal v kategorii dvoukolek. Čtyřikrát se na poligonu jeli dvě rychlostní zkoušky. Poslední akce byla hodnocena dvojnásobným počtem bodů a tak bylo v každé kategorii o co bojovat. Ve skupině dvoukolek se sešla zajímavá skupina 14 jezdců. O bronzu rozhodla předposlední zkouška závodu, kdy kamenec chyboval a bronz pak zamířil s pozoněm do Polska. Boj byl i o prvenství v kategorii dvoukolek, kdy čtyřikrát zajel nejrychlejší čas Tomáš Dostál i René Dohnal. V předposlední zkoušce se dostal na chvíli mimo trať a ztratil cenné vteřiny. Rozdíl mezi druhým Dostálem a vítězným Dohnalem byl po 8 odjetých rychlostních zkouškách 2,7 vteřiny. V konečném pořadí kategorie F2 to znamená, že letošní vítězství získal Tomáš Dostál, druhé místo patří Rostislavu Kovařčíkovi a třetí příčka Sebastianu Pozoňovi. V kategorii F4 si souboj o první tři místa mezi sebou rozdali jezdci z vozy nejvyšší specifikace. Na poligon přijel potvrdit letošní 8. vítězství Roman Odložilík s Fordem Fiesta R5. Pro třetí místo si nakonec dojel Silvestr Mikuláštík, druhý dokončil mikulášskou rally Antonín Tlusťák. V konečné klasifikaci GPD Rally Cupu 2016 vítězil Roman Odložilík, který své starty proměnil vždy ve vítězství. Stříbrnou příčku obsadil Silvestr Mikuláštík a pomyslný bronz patří Jaroslavu Podešvovi. V kategorii produkčních aut se sešlo v Kopřivnici 8 jezdců. Třetí místo vybojoval Radoči Kor ze Slovenska. Atraktivní jízdu předváděl další slovenský jezdec Ján Kundlák, který si připsal i tři nejrychlejší časy v kategorii. V konečném hodnocení obsadil Kundlák druhé místo. Vítězství si ze závěrečného podniku GPD Rally Cupu 2016 odvezl Jaroslav Podešva ze Subaru Impreza. Zajímavým zpestřením posledního dílu byla dražba jízd všech jezdců. Zájemci si jednak mohli užít projížďku se svým oblíbeným závodníkem a zároveň přispěli na dobrou věc. Výtěžek šel na nemocného chlapce. Nejvíce se vydražila jízda s Antonínem Tlusťákem, která se nakonec vyšpahala na částku okolo 4000 korun. 13 spěračů se představilo místnímu publiku na Velké ceně Kopřivnice v sobotu 10. prosince. Zároveň naši spěrači bojovali o svou účast ve druhé lize. Bohužel jim to nevyšlo a příští sezonu nastoupí ve třetí lize. Velká cena Kopřivnice ve vzpírání slavila 25. výročí. Na soupisce bylo zapsáno v juniorské kategorii 9 chlapců a 4 dívky. Domácí klub vyslal do boje 2 vzpírače. Michal Dobrovodský skončil na 7. místě a hned za ním se umístil Filip Šimíček. Juniorskou kategorii vyhrál Josef Kolář z tělovýchovné jednoty Holešov. Mezi dívkami zvítězila z Horní Suché 12-letá Vendula Šafratová, která si splnila limit pro zařazení do elitní skupiny A a navíc zaznamenala nový osobní rekord v natozu 50 kg. Zároveň probíhala kvalifikace do druhé ligy družstev mužů. Kvalifikaci vyhrál suverénní vítěz třetí ligy družstvo z Horní Suché a příští rok tak nastoupí do druhé ligy mužů. Nejlepší výkon vítězného družstva z Horní Suché podal Martin Štrajchl při váze 74,5 kg. To dalo dohromady 309 Sinclairových bodů. Za domácí družstvo startovali Robert Přívětivý, Ondřej Driák, Martin Mičulek, Tran Bao, Filip Geršej a Ondran Nguyen. Svěřenci Ludvíka Kašpárka za vítězi zaostali o 91 Sinclairových bodů, tedy těsně jim uniklo udržení druhé ligy mužů.
První prosincový víkend pořádal domácí krasobruslavský klub již 44. ročník Velké ceny, známý také jako Tatrovácká brusle. V kategorii juniorek zvítězila domácí Klára Štěpánová. Kopřivnická soutěž patří k jedním z nejstarších v republice. V 10 kategoriích od nováčků mladších až po juniorky se představilo 160 závodníků. Letos se tak sešla velká konkurence a pořadatelé museli dokonce z kapacitních důvodů několik závodníků odmítnout. Z našeho klubu v konkurenci 19 dívek byla nejlepší Klára Štěpánová, která ovládla kategorii juniorek a posunula své maximum na 122,11 bodů. Ve stejné kategorii pak Daniela Závadová obsadila 6. místo a Karolina Kostelníková 12. V jedné z nejobsazenějších kategorií se Petře Milčenské nepodařil krátký program a díky volné jízdě se dostala na 12. místo v Žačkách. Kvalitní výkon předvedli naši nejmladší krasobruslaři. Emma Lejsalová a Sebastian Špaček skončili do 10. místa a to byl pro ně vůbec první závod českého poháru, stejně jako pro Hanu Bockovou, která obsadila 16. místo. Nejúspěšnější z mladších nováčků byla na 6. místě Ellen Hanzelková. Honza Anděl obsadil 5. místo mezi žáky a potěšením bylo i 10. místo Mariky Demlové. Celý program bylo možné jako již tradičně sledovat přímým přenosem na internetu. Čtvrtstoletí oslavila kopřivnická laťka, která se v letošním roce přesunula do sportovní haly místní střední školy. Souboje ve skoku vysokém svedli žáci základních a středních škol 15. prosince. Populární místní přebor nese již čtvrtým rokem pod titul Memoriál Otakara Michálka, připomínající zakladatele a duchovního otce této soutěže, dlouholetého učitele tělesné výchovy ze základní školy Milady Horákové, který podlehl v roce 2013 těžké nemoci. Závod připravila základní škola doktorky Milady Horákové ve spolupráci s průmyslovou školou pod záštitou Asociace školních sportovních klubů. Soutěž byla letos rozšířena i pro kategorie středních škol, proto se změnilo i místo konání. Závodníci měřili síly na dvou doskočištích ve sportovní hale na Husově ulici. Zúčastnilo se celkem 121 zástupců, 66 chlapců a 55 děvčat z 11 základních a středních škol z Kopřivnice a okolí. Účastníci byli rozděleni do 10 věkových kategorií. Mezi základními školami nejvíce trofejí vyskákali reprezentanti základní školy Emila Zátopka. 4 zlaté, 5 stříbrných a 3 bronzové medaile. Na dalších místech žebříčku úspěšnosti pak figurovali žáci pořádající školy doktorky Milady Horákové, třetí skončila základní škola svaté Zdislavy. A dále základní škola Alšova, škola Lichnov 17. listopadu a základní škola TGM Bílovec. Mezi dorostenci ovládli soutěž domácí borci. Na třetím místě zdatně sekundoval zástupce Frenštátského gymnázia. Soutěži dorostenek se předvedla osamělá bojovnice z gymnázia v Novém Jičíně. Pouhých 5 medailí opustilo Kopřivnici. Celkově v součtu výkonů všech závodníků bylo dosaženo výšky 149 metrů a 1 cm.